Čus lidi. Tak jsem chtěl udělat takový vlog. Je to 168 hodin. Vítám vás. Po roce znovu žlutá země. Proč jsme královstvím řepky? Víte, s kým po večerech četuje vaše malá dcera? Učitelka v ústecké vyloučené lokalitě. Muslimka původem z Libanonu. A nové handbajky díky sbírce diváků. Dobrý večer. Česká republika zase zežloutla. V pěstování řepky olejky jsme v EU na špici. Zemědělcům se žlutá pole vyplácejí víc než třeba ta s bramborami. Plodina se používá mimo jiné do biopaliv první generace. Její pěstování má ale i negativní dopady na životní prostředí. A právě proto se v Evropě od využívání řepky do biopaliv ustupuje. A u nás naopak. Pokračuje Kristýna Ciroková. Řepka se, řepka ta, všude kam se podívá, naše malá zemička, je jeden žlutý flek. Česko opět zaplavila žlutá barva řepky olejky. Hustý. Se z naší země stal, cituji, žlutý flek. Například zemědělský svaz tvrdí, že ne. Tuny jedu do ovzduší vypustit. Já si myslím, že se řepky nepěstuje příliš mnoho. Dneska se řepka pěstuje řádově na 12%. Tak to už pán povídá. No, takže čus lidi, je to dneska Fex. Je to sranda, protože včera večer, právě to bylo 12.5. nějak kolem 10. hodiny, mi všichni potom začali psát, hele, ty jsi byl v televizi na ČT1, úplně, co to je za blbost, jsem si říkal, proč tam dali prostě moje záběry, úplně jsem nechápal, a pak mě došlo. Aha, tam se mluví o řepce, tak mě to hned všechno došlo. Je, já vám musím něco říct, to je fakt trapný. Ale já jsem normálně v tom videoklipu chtěl tu řepku mít, jenže já jsem to nestihl. Já jsem to prostě nestihl a ona odkvetla, no, a prostě už zbyly jenom takový ty malý lístky žlutý sem tam na polích, jo, chápete to. Takže docela mě to naštvalo právě, no. Tak jsem si chtěl udělat tady tímto, vlastně vím, že to je všechno v archivu a tak, ale já si tady tímhletím dělám takovou památku, že jsem se dostal do televize. Nechápu to. Takže jen takovou památku si tady dělám, až třeba za 5 let to budu projíždět, jo. Už se o mě neuslyší nikdy, tak jsem si chtěl prostě tady udělat archiv sám sobě, tady archiv Neskafexe na YouTube, jo. Takže takhle. No jinak, a když mluvíme o té řepce, tak jo, já když jedu kolem, tak mě prostě pálí v nosu. To je takový, a začnu kašlat. A to je tak všechno. To mě na tom vadí, jako je to moc prostě, to všeho moc škodí lidi, jo? Alkohol škodí, kouření, když je ve velké míře, všechno škodí, jo? Víš, kdyby toho fakt nebylo tolik, bylo by to OK. Tak má v úmyslu vzít si ten Agrofert zpátky. To je Olomouci, jo, mimochodem. Když vaše dítě usedá doma v počítači, že je v bezpečí, je jen vaše iluze. Každé třetí dítě podle statistik zažilo, že před ním Tak jenom tohle jsem si chtěl takhle nahrát a zarchivovat. Tak se mějte hezky a čus!